20 hodin a u dalšího dílu pořadu Neziskovky vás vítám já, Lenka Roštoková. Mým dnešním hostem je Saša Lukášová z neziskové organizace Sportem proti bariérám. Budeme se bavit nejenom o sportu, ale také o nově vzniklém projektu Domeček plný koleček. Saši, já tě tady u nás vítám. Ahoj Leni. Saši, začneme tedy organizací Sportem proti bariérám. Pověz mi o tom něco. Sportem proti bariérám provozuje sporty pro handicapované, specializují se na boču a na kuželník. Pro posluchače prosíme vysvětli sport boču. Boča je takový, připomenula bych to druh petángu, akorát, že petáng se hraje s kovovými koulemi venku a boča se hraje s koženými míčky uvnitř, většinou v tělocvičnách. Děkuju. A závěsný kuželník? Posluchači si to možná budou pamatovat, dřív se to jmenovalo ruské kuželky. Je to na šibenici pověšená koule, pod ní jsou postavené kuželky a koulí se kuželky schazují. Vyhrává ten, kdo schodí nejvíc kuželek. A já jsem na internetu četla, vlastně před bočou i před kuželkami je takové malé i. Co to znamená? To znamená integrovaná boča, integrovaný kuželník. Pod sportem proti bariérám vznikla ještě asociace integrovaných sportů a těma integrovanýma sportama se myslí to, že tu boču i ten kuželník můžou hrát dohromady handicapovaní i zdraví, jsou přizpůsobený pravidla, tak, aby to bylo spravedlivé pro všechny. Je o to zájem o tu integraci v tomto sportu? Je o to zájem, protože tu boču hrajou mnohdy hodně tělesně postižení lidé a potřebují k tomu pomoc asistentů. A takhle ty asistenti nemusí jenom tam čekat a pomáhat těm handicapovaným, ale můžou se zapojit i do hry a ta hra se určitě stává zajímavější, veselější a příjemnější. Super, děkuji za vysvětlení. Ale teď už pomalinku přejdeme k projektu, který nese název Domeček plný koleček. Tak Domeček plný koleček vznikl pod sportem proti bariérám a je to projekt víceúčelového centra. A hlavní myšlenkou tohoto projektu je, aby lidé s různým postižením vytvořili komunitu, kde si budou navzájem pomáhat, budou pracovat, budou bydlet spolu a budou mít i zároveň možnost sportovních, kulturních a společenských aktivit. Máte na webových stránkách pojem kolečkáři. Kolečkáři je označení pro skupinu lidí, pro které právě ten domeček plný koleček budujeme. A jsou to lidé, kterým bude tento projekt prospěšný. Jsou to všichni současní i budoucí uživatelé toho domečku. Všichni jsou kolečkáři. A proč zrovna kolečkáři? To označení je odvozeno od názvu projektu. A vlastně je to, protože hlavní skupina, cílová skupina tohoto projektu jsou lidi s velmi těžkým zdravotním postižením, kteří jsou odkázaní na invalidní vozík, proto kolečkáři. Jaká je hlavní myšlenka celého projektu? Celá hlavní myšlenka je, aby se v domečku plným koleček utvořila komunita handicapovaných, jak tělesně postižených, tak mentálně a psychicky postižených. S tím, že teda domeček se chce zaměřit na hodně fyzicky postižené lidi. A hlavní myšlenka je toho, že ty tělesně postižení si budou pomáhat s těma mentálně postiženýma a naopak. Ještě mi řekni, domeček plný koleček se rekonstruuje ve Staré Pace. Proč zrovna tam? Jeden ze zakladatelů Sportem proti bariérám bydlí ve Staré Pace a objevil, že se tam prodává obrovský objekt tiskárny Fitos. Tiskárna tam ještě dneska funguje asi v 1/3 toho domečku. A je to obrovský objekt. Ještě jsme získali k tomuto objektu menší domeček, který byl nějaký drážní domeček a je k tomu i takový pozemek. Ideální prostředí pro náš projekt. Skvělý. A teď mě řekni, co všechno v domečku bude. Vize je taková, že chceme hlavně, aby tam vzniklo chráněné bydlení, minimálně pro 12 těžce handicapovaných a minimálně pro 6 mentálně a psychicky handicapovaných. Potom i odlehčovací služba,
chráněné dílny tak pro 30 lidí a kanceláře pro sociální služby, pro sportovní aktivity, pro chráněné dílny, administrativa, pak sklady pro sportovní pomůcky, pro kompenzační pomůcky, prostory i pro sportovní a volnočasové aktivity, ubytování pro sportovce, prostor i na rehabilitaci a fyzioterapii, který ty fyzicky handicapovaní potřebují. A kdy máte v plánu, nebo kdy plánujete, že se projekt dokončí? Tak konkrétní datum nemáme, všechno se odvíjí od financí. Projekt jako takový máme rozdělený do 3 základních etap a dalších mnoho menších etap. Netroufáme si říct, kdy bude celý projekt hotový, protože nemáme zajištěné žádné financování, ale líbí se nám na tomhle projektu to, že i když je taková rozvaha 30 milionů korun, tak ale i jakákoliv drobnější částka může být okamžitě financována a okamžitě využívána. Momentálně dokončujeme komunitní bydlení pro 6 lidí, to bude hotové na konci léta a to budujeme ze sehnaných necelého milionu korun. A důležitý i pro nás je, že projekt domečku už pomáhá spoustě lidí a každý rok uděláme prostě tolik práce, nakolik seženeme finanční prostředky a kolik si i vyděláme vlastní vedlejší hospodářskou činností, což je výrobou keramiky a sportovních pomůcek, jejím prodejem. Pokud budeme muset další stavební úpravy financovat převážně z vlastních prostředků, pak nám to bude trvat třeba 30 let. Ale jestliže se nám podaří získat podporu z nějakých nadací, dotací od veřejnosti, tak jsme schopni to vybudovat do 3 let. Takže na obě varianty jsme připraveni, obě varianty jsou možné. Ta tiskárna, ten obrovský objekt, je bariérový. Jak to máte vyřešené? Výtah se nám podařilo získat z vánočních koncertů, takže výtah už tam je, takže celá budova nebo velká část té budovy už je bezbariérová a zbytek se dobudovává, ale prostě vozejčkáři už se dostanou takřka po celé budově. Tak, to by bylo asi pro tuto chvíli všechno. Posloucháte pondělní pořad neziskovky. Já tady mám dneska Alexandru Lukášovou a bavíme se o organizaci Sportem proti bariérám, ale především o projektu, který nově vzniká právě pod Sportem proti bariérám. Ten projekt se jmenuje Domeček plný koleček a my si teď budeme povídat o jednotlivých součástí tohoto projektu a začneme bezbariérovým bydlení s asistencí. Saši, pověz mi, co je bezbariérové bydlení s asistencí? Bezbariérové bydlení je bydlení, kde nejsou žádné bariéry, kde se můžou volně pohybovat lidé na vozíku i lidé, kteří mají nějaké fyzické omezení, omezený pohyb. A kdo už u vás v tomto čase bydlí? V tomto čase v domečku už bydlí 2 vozíčkáři a 1 paní s lehčím fyzickým omezením. A co tam dělají, kromě toho, že tam bydlí? Tak Péťa, vozíčkářka, má na starosti organizaci sportovních aktivit, Luboš, vozíčkář, ten má na starosti administrativu, koordinaci stavebních prací a nově se nám tam stará o slepičky. A paní Barvíková, která má lehčí fyzický handicap, tam žije se svou malou dcerkou, ta pomáhá vozíčkářům s asistencí a uklízí domeček. Děkuju. Tak by mě zajímalo, vy plánujete rozšířit toto bezbariérové bydlení, vytvořit v podstatě chráněné bydlení pro handicapované. Podle čeho budete vybírat, kdo u vás bude bydlet, nebo podle čeho teď vybíráte? Tak právě nyní vzniká správní rada domečku, která bude složená z prvních dneska už skoro 3 vozíčkářů, protože 2 už v domečku teda bydlí a 1 čeká ještě na drobnější bariérové úpravy. A každý další vozíčkář, který bude v domečku bydlet, bude i zároveň členem správní rady. A ta bude rozhodovat o tom, kdo s nimi bude v domečku bydlet. A chceme taky, aby byla v domečku komunita lidí, kteří si budou vzájemně vyhovovat a pomáhat si. Proto bychom rádi, aby si ty handicapovaní vybírali nebo určovali sami, kdo tam bude bydlet, aby to dobře fungovalo.
No, přednost budou mít teda samozřejmě lidé, kteří potřebují velkou míru asistence a nemají moc velkou perspektivu na samostatný život mimo ústavní péči nebo rodinu. Na ty bychom se chtěli jako zaměřit. Děkuju. Tak a plynule přejdeme k druhé části projektu a to je práce pro postižené. Prosím, vysvětli nám, co je chráněná dílna. Tak pod pojmem chráněná dílna si mnozí lidé představí nějakou výrobu. Ale spíš se jedná o chráněná pracovní místa, kde pracují lidé s postižením, kteří mají speciální podmínky pro tu práci. Takže musí mít bezbariérové prostory, potřebují mnohdy kompenzační pracovní pomůcky, speciální individuální režim, aby jim byly poskytnuty prostě podmínky, aby mohli pracovat. Jaké druhy chráněných dílen v současné době provozujete nebo máte v plánu provozovat do budoucna? Tak v současné době domeček provozuje chráněnou dílnu keramickou, vyrábí se keramika tam, sportovní pomůcky, právě jsou to speciální takové hrazdičky pro tu boču, vyrábí se tam i ty kuželky, pak je tam výroba marionet a proutěného zboží. Prosím pro posluchače vysvětlit, co je marioneta. Marioneta je taková velká loutka a naše chráněná dílna se specializuje na výrobu konkrétních marionet, bych tak řekla, kdy zákazník si pošle třeba fotku, podle fotky se v keramické dílně udělá obličej konkrétního člověka a potom v jiné chráněné dílně udělají tělo, oblíknou tu marionetu a je o to velký zájem, je to hezký dárek. Je to velmi originální, já jsem je viděla naživo, ty loutky, a vážení posluchači, pokud uvažujete o originálním dárku, tak potom neváhejte si najít webové stránky Domečku plný koleček, protože ty marionety jsou opravdu krásným a originálním dárkem a navíc, když si je koupíte, přispějete dobré věci na dobrý projekt. Teď plynule přejdeme k osobní asistenci. Co je, Saši, osobní asistence a co to obnáší tahle práce? Tak osobní asistence je vlastně pomoc vyškoleného personálu handicapovaným lidem s činnostmi, které sami nezvládají. Takže je potřeba osobní hygiena, oblékání, přesuny na vozík, z vozíku, patří do toho i pomoc s domácností, s vařením, mnohdy i s krmením nebo s jídlem. Prostě co sami nezvládnou, tak na to je asistent. Vy už v současné době osobní asistenci provozujete v mikroregionu Novopacka. Máte zaměstnaných 7 asistentek a mě by zajímalo, protože je to spíš mužská práce, jestli to není pro ně příliš náročný, nebo jak tu profesi zvládají ženy. Tahle práce je teda velmi fyzicky a psychicky náročná, ale my máme statné ženy. A denní kapacita je asi 18 klientů, takže v průměru se staráme asi o 50 lidí. A v tomhle regionu je o to těžší ta práce v tom, že my zajišťujeme služby v domácnostech, takže každá asistentka potřebuje automobil, protože MHD jako v Praze nefunguje a dojíždějí do domácností i v okolních obcích. A je daleko větší zájem, máme daleko více zájemců, než můžeme obsloužit. Každý rok zvyšujeme poskytovanou službu skoro o 20%. Prošli jsme si jednotlivé fázy projektu, ale teď už se dostávám k základnímu projektu a to je Farma proti bariérám. Saši, představ mi, co je Farma proti bariérám. Farma proti bariérám vznikla vlastně tím, že nám Domeček plný koleček nabídl pozemek, který je u tiskárny a založila to skupina lidí, kteří chtějí propojit lidi s handicapem i bez něj a chtějí je propojit pomocí farmaření. A využili jsme projektu, který už běží, který se jmenuje Slepice v nouzi. Tam jde o to, že slepice, které jsou chované pro vejce, jsou chované v klecových velkochovech
a každá slepice vždycky po roce přepeřuje a v tomto období nesnáší vajíčka. A ty velkochovy se těch slepic doteďka zbavovaly a ty slepice většinou končily jako v konzervách pro psy. A tahle společnost Slepice v nouzi začala tyto slepice zachraňovat a začala je rozprodávat drobným chovatelům. Tak z tohohle projektu jsme si pořídili 15 slepic, které teda byly zubožený, byly opravdu, nebyl na ně hezký pohled. A ty jsme si vzali, 3 to bohužel nepřežili, ten zbytek, těch 12 slepiček se máčili k světu, krásně se nám znovu opeřili a už nám pomalinku začínají níst vajíčka, už jsme jim pořídili ještě k nim 5 krůt a teď už pokukujeme po nějakým kohoutovi, protože teď už jsou hezky a už se nebudou muset před kohoutem stydět ty slepičky. Udělali jsme jim krásný kurník, udělali jsme jim krásný výběh. A samozřejmě bychom farmu chtěli dál rozšiřovat. V rámci možností už tak jako pokukujeme, jestli by nebyly nějaké polnosti, protože z drůbeže bychom samozřejmě chtěli přejít i do nějakých větších zvířátek a i bychom chtěli nějakou rostlinnou výrobu a chtěli bychom teda propojit tu farmu s domečkem, proto farma proti bariérám, kdy by tu farmu mohli obhospodařovat samozřejmě i handicapovaní v rámci svých možností a s naší pomocí. Super, děkuju. Teďka o víkendu právě ve Staré Pace parta dobrovolníků, kteří přijeli z Prahy, tak kopali základy kolem domečku, ze kterého se časem snad podaří právě vybudovat základnu pro farmu proti bariérám. A mimochodem také jsme se ptali jednoho z vozíčkářů, který teda v domečku ještě nebydlí, ale ptali jsme se ho na názor a jestli by chtěl v domečku bydlet. Tak teď si poslechněte záznam. Ahoj lidičky, no tak domeček plný koleček je naprosto úžasný projekt a těším se moc, až to tady bude celý jako vymodelovaný. Ale i teď to tady jako nevypadá špatně, je to takový hodně všechno na punk a je to takový hodně domácí a hlavně se mi líbí ta komunita lidí, která tady jakoby vzniká a že se tady stará jeden o druhýho a je to takový hodně láskyplný. Dovedeš si představit, že bys tady jednou bydlel, pracoval? Tak představu mám takovou, jako mám 2 místa, no, buď to budu tady, anebo jako Košumberk a co přinese čas, to se ještě uvidí, ale určitě si to umím jako představit tady prostě žít. Bude to trošičku jiný než ta Praha a asi jako si rád i odpočinu a konečně budu mít čas víc sám jakoby pro sebe, ale hned to nebude, no. Ale plánu to je. Kluci, co tady dneska děláte? Kromě toho, že kopete, co kopete? To na základy pro terásku. Jo. A až to dokopete, co se s tím bude dít? Jako by se zbavili těch kamenů a dáme tam jednou čistou hlínu. Jo, takhle. A proč se zbavujete těch kamenů? No, aby jsme je tam zase mohli naházet. Jako na to potom ještě dáme, víš? Na tu hlínu. Tak a teď vážně, co se s tou dírou bude dít? Teď se to dokope a pak se ožerem. A půjdeme na vajíčkový salát. Ano. My jste udělali salát? No jasně. A teď nevím, jestli mám udělat ještě vajíčkovou pomazánku. Jo, to udělej, to mám rád. Jo, tak udělám. Kuba chce vajíčkovou pomazánku. Posluchači, kteří by chtěli pomoci domečku plný koleček, tak nejenom, že můžou finančně podpořit tento projekt, později si řekneme jak, ale také vlastně pokud poslouchá některý z dobrovolníků, který by byl ochotný vyjet do Staré Paky a pomoci tam třeba s různými fyzickými pracemi, tak se můžou také přihlásit, protože dobrovolníků není nikdy dost. Teďka přejdeme k té nejdůležitější části a to znamená, jak posluchači, kteří by chtěli podpořit tento úžasný projekt, jak mohou pomoci? Tak samozřejmě mohou pomoci finančně. Máme veřejnou sbírku, číslo veřejné sbírky seženete na webových stránkách Domeček plný koleček nebo Sportem proti bariérám. Jsme i na Facebooku Domeček plný koleček a Farma proti bariérám. A nově teďko vznikají i DMSky, i číslo těch DMSek bude na Facebooku i na webovkách. Jinak samozřejmě může každý pomoci tím, že přiloží ruku k dílu, protože práce je tady pořád dost, jen se umět dívat a chtít.
Děkuju, to si řekla moc hezky. Milí posluchači, tak to byla Saša Lukášová, která přišla za organizaci Sportem proti bariérám. Povídali jsme si o integračním sportu handicapovaných a zdravých, ale také jsme se především bavili o domečku plný koleček, což je vlastně projekt víceúčelového bydlení, který nově vzniká v Pace. Pokud by vás zajímalo více informací, dejte si do facebookového vyhledávače Domeček plný koleček nebo teďka nově facebooková stránka Farma proti bariérám. Tam vám neuteče žádná novinka z této organizace. Ahoj Saši. Ahoj Leni a moc děkuju. Já taky děkuju, bylo to super. Dobrou noc.